Tak pádluj, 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 pádluj. Už se blížíme. Jinak zdravíčko lidi, vítáme vás u dalšího dílu z Raftu, tady kdy to mi trošku pomůžu. A jak vidíte, blížíme se konečně k něčemu jinému, než jsou klasický tropický ostrovy. A je to díky tomu, že jsme tady sledovali počítač, kde jsme posledně objevili ten kód. A už jsme téměř u něj, což je docela... Bacha vlna. Já myslím, že jsem spadl. A vypadá to zajímavě, konečně se taky posaváme v tom příběhu, za což jsem strašně moc rád. Co na to říkáš? Našli jsme i letadlo. Jo, cestu jsme našli i letadlo, ale to nebylo tak zajímavý, takže to jsme tady ani do toho prostředí dávat nechtěli. Oh. Ale je to jiný, viď? To vypadá mega cool. A pod vodou? Je to na takových betonových sloupech. Takže pecka, zaparkujem. Já jdu spustit kotvu. Kotva spuštěna, pane. Tak jdem proskoumat, já vůbec nevím, co tady čekat teda. Možná... Nevím, jestli nějaký nepřátel tady může být nebo ne. No. Ale skrep. Skrep. Jo, sbírá se to jakoby bez huku, tak to je pecka. To asi ty. Zajímavý. Tady nějaký radio. Halo, halo. Ne, nic. I got you, Bruce. Jo, hele, tady nějaký notísek. Je to anglické, já si to pak budu muset v klidu přeložit. But Máš bedinku, jo? Catfish Deluxe? Já to už je... Koukám, to je už konečně s těma, že jo? S houbama. Jo. Tady ten si skřínky pak vím, že půjdu dělat. Na to se těším, byl konečně velký bedny. Teda. Čekaj, tam je další bedna, ho. Mám chodím v kruhu. Headboard, to už máme. Hele, a tady je další, ty jsi to tady prošel, nevzal si plasty. A nevzal si tady další... Já jsem tam neprošel. Instrukci. Já jsem tam tudy neprocházel. Co to je? Já jakoby procházel, ale... Ne, Trace. Neprocházel tady, ne? Trace, 8 Jan. Co to je? Jo. Mě to zmizelo. Aha, tak to nemůžeme číst oba dva, jo, dobře. Tady. Můžem, já to mám, na jiné stránce. Ne, když jsem ti na to šáhnul, tak se ti to zmenšilo, a když jsi šáhnul mě na to, tak mě se to zmenšilo. A tohle nemám rád. Úzký věci ve vejšce. Nej mi moji vodinku. Děkuji. Jsi to skočil jakoby přes tu budovu? Nějak? No. Tady na to. Tady na to, počkej, na co? Pojď sem, tady přes dveře. Au. Jsem spadnul úplně, tyve. Kde jsou ty schody? Já bacha, je tu fall damage, hovně nemře. Tak už jsem konečně zase zpátky na střeše. Já jsem neskočil na ty schody, víš? Jo. No a zkoušel na tu trubku, jak je zavázána. Jo. Yes! Jsem dobrý. Teď vpravo na tu střechu. Ano, tu. Doleva. Doleva. Ne doprava, jo, ale... Ne doleva, jo. Ne doleva. Dobrý. Ty jsi dost často mi poletíš strany, víš o tom? A tady? O... Vesmírňávač. Proč je to světlo? Utopie. Hej, tak to máme jak dostat? Headlight. Budovy! Počkej, jak headlight, počkej, nevidím, jo takhle, jako ten plánek. Ale máme něco. People? Hashtag 6503, máme novou souřadnici. Supply, utopie. Ale krytka. Ale další na test. If can you understand what you are reading this ins. Jestli tohle chápu a co ty čteš, tak tohle není konec. To je to teprve začátek. The engine is hard to fasten. Blablabla. Jak jsou udělaný ty oči u ty díry vlevo? Zase jak jsi s tím někdo pohrál? Když to otevřeš ještě? No já to vidím u tebe. Jo. Otevři to. Jo.
Tak on jsem to myslel, že to vidím, jakoby já to vidím, co ty si prohlížíš. Je takhle. Ježiš, podívej se třeba na mě. Když si stopneš za mě, tak vidíš jakoby, co já si prohlížím. Aha. Pustý. Fungujou ty přístroje? Nefungujou. OK, dobrý. Tím pádem máme cíl. Co ještě píchnu tohle? Já mám chuť zůstat tady. Ale bohužel to nejde. Je to smutný život. Takže musíme se dostat na utopii teda, jo? Což by měla být něco jako... Pásna, nebo jak to říct? Tady ještě bylo lepidlo. Jsem ho ještě vzal. V podzemí je něco. Kufr! A zase něco našel. Já jsem pod vodou, že jo? Nerad bych tady něco vynechal, protože to on co bude důležitý ostrov, si myslím. Tady jsou skrepy od tebe nevzaný, takže tady si očividně nebyl. Člun? Proč si nemůžeme vzít ten člun? Nech to, máme málo plastů. Takový jednorožec. Takže jo, takže zadáme nový souřadnice. Nadiktuješ mi je? Čekej, já musím vyprávět inventář zase. Já nevím, máš nějaký bordel, má jako extra, jako těch surovin tam nebylo tolik, kolik jsem se očekával úplně. Jasně, ale tady ten samostrov byl spíš pro ten příběh, že jo? Takže pádem dole to proskoumání tady nahoře. Takže jako... se odpoutávám, toč plachtu a jdem. Čekej, možná. Mám stát ještě? A já koukám, jestli jsem to reálně to všechno prošel. Mám dát kotvu nebo mám počekat na tebe? Ha! Dobrý, dobrý. Dobrý. Au, nafackujeme ta kotva ještě. Tak jdem. Plujeme dál, kapitáne. Dobrý, tak já si myslím, že teďka zase můžeme tady v klidu upravovat a dělat dál věci. Jinak my jsme samozřejmě si tady bedny označili barevně a teďka už budeme zase sbírat surovinky, což není tak záživný, takže dáme zase takový menší prostřih a ozveme se, až buď někam doplujeme k něčemu zajímavému, anebo až budeme u toho ostrova, kam máme doplout. Jo, true. Ještě tady ukážu, že já farmařím ve velkým. Tak, jdem plavat. Pluj, loďko, pluj.